si to vrátí, víš. Tak první figurka, Karolínko, král. Král jedna. Správně. Já to unese dokonce. Věž. Jo, věž je to, věž je, že to jako král, ale je to menší. A kolik je těch věží tam? Dvě. Dvě, kde druhá? A to já zkus dámu, Kájo. Tak, výborně, dáma. Dáma, je to... Dáma. Karolínko, dáma. Kájo, to. Správně, to je těžké na tebe. A kde je střelec? Karolínko, kde je střelec? Výborně, pro mě lehkej, to je jako pro mě batoh. Výborně. A kde je druhý střelec? Kde je druhý střelec? Já to mám miminko. Výborně. A kde jsou koníci? Umí, no zná to, výborně. Dědečku? Tak teď hrajte tu hru. Dědečku, podívej. Jo, a ještě pindouři.